přátelé diskovýhry, vítejte, já jsem Kubrt a dnešním videem bych rád odstartoval takovou nějakou dlouhodobější sérii, ve které se nebudu věnovat přímo dotkovým hrám, ale spíš papírovým klasickým hrám na hrdiny. Neberte mě jako nějakého experta na hry na hrdiny, prostě časem jsem jich doma řada sešla a tak jsem si říkal, že třeba nebude na škodu si ukázat, říct si, co obnášejí a jak se mi třeba líbily. Pro začátek jsem si vybral hru na hrdiny, která je podle mě úplně ideální právě pro začátek. Protože to je hra na hrdiny, kterou můžu 100% doporučit všem, kteří si chtějí nějakou hru na hrdiny vyzkoušet. Zajímají je, co to jako obnáší, jak to funguje, jaké to vyvolává zážitky, ale nechtějí něco jako příliš složitýho. Teď já si nemyslím, že nějaký D&D nebo dračí doupy jako jsou jako nějak moc složitý, ale to, co dostanete v Lone Wolfovi ve hře na hrdiny, je natolik směstnaný a zjednodušený, že si myslím, že na první vyzkoušení nebo i na hru s dětma je tato hra úplně ideální. Lone Wolf. Možná znáte Lone Wolf a je to celkem známá značka. Je to série knih, kterou napsal Joe Dever. Já mám tady zrovna nějakou první sérii těch knih. Jsou to takový ty klasický gamebooky. Takový to utvorci vlastní dobrodružství. Zkusím ukázat. Mám to takhle krásně v této krabičce, že ty právě působivě. Problém je, že to z toho nejde dostat, ale vyzkoušíme to. Tak, ukážu, jak ta knižka vypadala. Znáte gamebooky? Prostě Lone Wolf je jeden z nejklasičtějších gamebooků, který může být. To jsou knížky, tady je třeba takhle mapa. Tak, tady je průvodní listina, tady je důležitá dávný příběh, to je nějaký pozadí, co se dělo, jak se dělo, že byli nějaký rytíři řádu Kai, kteří vlastně dbali na pořádek v celém království. No, takový trochu kliše, ale tady v té hře funguje. Pravidla hry jsou krátký, to máte na pár stránek, tady už si vlastně tvoříte vlastní postavu, dáváte nějaké disciplíny, jestli bude specialista na maskování, specialista na lov, jestli v níže stejí smysl. Je tam 10 disciplín a tady v té první knižce číslo 1 si můžete vybrat 5 disciplín, no to není ostrý, to nevadí, prostě 5 disciplín si vyberete. Pokud jste si vybrali boj, tak si vyberete z jakou zbraní jste šikovní. Tady vám to ukážu, co vybavení. No a o co jde, pak tady se dostanete někdy na záznam číslo 1. A vy si to přečtete, něco se děje a na konci tichý vlku za mnou zavelí hvězdný oheň. No a pak uposlechneš rozkaz mistra hvězdného ohně, otoč na 392. A nebo chceš-li se dříve, než se rozeběhneš, vyzbrojit skutečnou zbraní ze stojanu, otoč na 497. No a pak prostě je tady 392. A tady si přečtete, jak to pokračuje. Je tam nějaký mechanismus boje, který využívá tady tabulku náhody. To funguje kouzelně, prostě vezmete tušku nebo prst, uděláte dom, 9. Příště souboj, náhodný číslo, 9. Takže tabulka náhody to jako využívá pro souboj, ten je moc jednoduchý. Prostě máte vy sílu, soupeř má sílu, tady se najdete rozdíl té síly, podle toho, co jste hodili, tak tady koukejte. Osamělý vlk ztratí 2 životy, nepřítel ztratí 10 životů, pak se hraje znova, kdo umřel, tak umřel. No a vy tady tu knížku prostě procházíte, občas vám to dá na výběr, nemáte náhodou disciplínu 6. smysl, pokud ano, a chcete ji použít, udělejte tohle, pokud ne, udělejte tohle. A vy tu knížku dojedete prostě a máte nějakou postavu, jo, to je moje postava, za kterou jako hraju a hrajete. Ono, tohle to je taková hra na hrdiny, ne hra na hrdiny, je to solo a ten příběh tam je napsaný, jako jo, vy si vybíráte z možností, který vám to dává, ale je to dobrý. Tady ta hra na hrdiny, ta vám umožňuje si ty příběhy tvořit sami v rámci vaší herní skupiny. Ve hrách na hrdiny to je často tak, že jeden
dělá toho pána jeskyně. A je to tak i tady v té hře. Časově je ta hra zasazena před tady ty knížky. Vy jste viděli, já jsem čet Tichý vlku. A ta knížka to je Lone Wolf, jako osamělý vlk, protože hned na úvod toho příběhu je rytíř, je klášter rytířů Kaj zničen a náš ubohý Tichý vlk je jediný, který přežije, poslední přeživší rytíř řádu Kaj, a je z něj osamělý vlk. Tak, ale to by nebyla legrace, takže tady v hře na hrdiny se to odehrává mnohem dřív, když ten klášter funguje, když tam ty rytíři jsou a hráči se právě žijí do rolí těch rytířů řádu Kaj. Začínáte v rámci toho kláštera, tam se vášejí nejtalentovanější, nejnadálnější děti široko daleko a začínáte na nějaký pátý úrovni, začínáte na podobný úrovni, jako začínáte ten Tichý vlk, není to nějaký velmistr nebo nějaký prostě super běs, ale už jako celkem naučený student, který je adept na to, že z něj jednou bude nějaký fakt jako hustej rytíř. Super je to, že i ve hře na hrdiny Lone Wolf se používá tady tabulka náhody. Tam se teda neukazuje prstem, ale hází se žetonama. My tam moc nepoužíváme, ale já vám to stejně ukážu. Tady jsou žetony, žetony postav, ať už teda nemám tu žeton soupeře, tady třeba tenhle ten žetony postav. Ty tu slouží teda k tomu, že pokud máte nějaký střetnutí, máte tu třeba mapu, tak si můžete ukázat, kde na té mapě jste. No a krom toho, ty žetony mají šipičku, takže místo byste ukazovali tuškou nebo prstem, tak se mějte tabulku náhody, hodíte si žeton a on někam spadne. A do jakého pole ukazuje ta šipička, tak to platí. Takže tady vidíte, zase 9. Jo, to se musí umět. Takže tenhle mechanismus je stejný, tam tabulka náhody. My teda házíme klasicky 10tistěnou kostkou, jo. Prostě se hodí kostkou a zase 9. A máte to, jo, takže to je lepší. Dokonce se k tomu i prodává speciální sada 10tistěných kostek, která má prostě na sobě toho vlka a to je úplně super. Jinak tady v té hře je 0 je 10, není 0, 0 snad. Nebo aspoň teda v tomhle tom to je, v tomhle je 0, 0, 10. Mně to většinou nepadá, takže to nemusím řešit. Co tam najdete, ty krabici? Já už jsem z toho vyndal nějaké věci, já je tam zase vložím, ať vás nepřekvapím o nějaký překvapení. Jsou tam hlavní věc, dostanete tyhle ty tři bichle. Tak, bichle výcvik řádu Kaj. Jinak pokud nevíte, tady si můžete přečíst. Pokud si hráč, přečíst si tuto příručku až po odehrání prvního dobrodružství. Takže teda bokem, to nepotřebujeme. Tak je tady legendy řádu Kaj. Pokud si vyprávěč, přečti si tuto příručku jako první. Pokud si hráč, tak do ní vůbec nekoukej, až potom si budeš jít něco upřesnit, tak si do ní třeba koukni. A pak je tady moudrost řádu Kaj. A to je, jsi-li sám vyprávěčem, projdi si tuto příručku po odehrání prvního dobrodružství. Takže jak to vypadá? Vypadá to tak, že ten člověk, který tu hru povede, si veme tu knížku Legendy řádu Kaj, protože to si má přečíst on jako první. A jsou tam prostě pravidla, obsah, úvod, zde začíná tvé dobrodružství. Jak používat tuto knihu? Vaše dobrodružství čeká, jak si to říct postavu, to jsou nějaké jako poznámky, ztracená karavana. Tak, tady vás to naučí, ty pravidla zaběhu. Takže vy si prostě sednete, rozeberete si, tady jsou potom listy jakoby pro hráče, já vám to ukážu, pro tu první hru, třeba tady vepřová píseň, teda věrná píseň, to si rozdáte a začnete hrát od začátku. Tohle je úplný základ, to je na přečtení za jako minutu. Pak tady otočíte a jdete. Jsou tam texty, které přečte ten vyprávěč, jsou tam texty, které nečte, ale je to udaný tak, že vás ten příběh Ztracená karavana luxusně dostane přímo do hry. Je tam mapička, že můžete ukázat, kde se jako nacházíte, jak to funguje. Jsou tam vždycky popsané ty jednotlivé situace, jak komunikovat s nějakýma těma nehrýma postavama, jak vyprávět vůbec, jo.
otázka, co chceš udělat, to je hrozně důležitý v RPGčkách, jako, co chcete udělat. Vyprávěč nastíní situaci a pak na hráčích, aby řekli, co udělají. A ten vyprávěč prostě, i když by mu ty hráči měli předchozí plány, tak to prostě musí jako akceptovat, musí to přijmout, protože jinak to pro ty ostatní fakt jako není zábava. Takže ve chvíli, kdy tady prostě projdete ten příběh Ztracená karavana, to je třeba na hodinu a půl, tady je popsaný už boj, vidíte tady výsledkovou tabulku, ano, tady tam taky, nejenom ten D10, tak už chcete to přes most, jo, blablabla, nebudem spojovat, co teď, tak nesnáze, a tady pak někde končí tam, tady končí to první dobrodružství a tady začíná druhý a v tuto chvíli, když skončí to první dobrodružství, tak byste měli vzít tu příručku Výcvik řádu Kai a do toho se podívat, protože teď je na místě si říct, chcete používat ty předpřipravené postavy, s kterými jste se to naučili, nebo si chcete vzít nějaký papír vytištěný, na který si prostě napíšete, co jste zač. Jo? Takže vy si můžete vytvořit vlastní postavu, to, jaký vytvářet, jaký to má nějaký jako pravidla. Tak, to je popsané přesně tady v té knížce Výcvik řádu Kai. Kdy už je napsáno, co jsou to ty disciplíny, jaký máte nějaký další schopnosti, kdo to vůbec jsou rytíři řádu Kai. Jo, už máte nějaký povědomí o těch mechanikách, jak se to hraje, tak teď si hráči budu vzít tu knížku a trošku se do té hry dostat jako do větší hloubky. Jo, jména, data, historie, co to vůbec znamená být kadet v klášteru Kai. Takže, no a tady už je pak vytvářet jasný postavy a už si můžete vytvořit nějaké osobitý rysy, dovednosti, ty disciplíny, které jsou tu mimochodem úplně stejné jako v těch knížkách. Ty různý hodnosti, že jo, na úrovni pěstek kadet. Takže tohle to je potom... To je ta knížka, na základě který si hráči dostanou to prostředí, zjistí nějaký background, vytvoří si postavu. Ideálně až po té první hře, ta první hra je fakt jako jenom to vyloženě naučit. Tak, a ta třetí knížka, ta, co se nám schovala. Ta je tady, to je Moudrost řádu Kai. Jo, to si přečte vyprávěč až potom, tak jako co už jako je v tom trošku kovaný. Tady jsou, řekněme, nějaký kompletní jako pravidla. Jo, už to umí, tak v těch legendách. Tam je nějaký úplně obecný úvod. To jsou ty dvě dobrodružství, ale jo, to jsou nějaký jako nástiny nějakých jako možných pokračování, jo, ale už tam pak nejsou ty pravidla. Ty tam jsou jenom různě v rámci těch dvou dobrodružství. Tady v tom ty moudrosti jsou pak kompletní pravidla, takže to je to, s čím pak ten vyprávěč bude hlavně pracovat. Takže to jsou ty tři bychle. No a pak k tomu dostáváte jako ty předpřipravené postavy, zářivý štít, měsíční čepel, věrná píseň, vnitřní hrom, noční hlídka, bouřná poštolka a nějaký tady ty listy pro vytvoření vlastních postav. Tady nějaká mapa, dostanete tu mapu ve dvou měřítkách, tady vidíte, ukážu vám, kdy je klášter Kai, přesně tadyhle, tak krásný, že ještě stojí výsledková tabulka. Zase ten souboj tady probíhá úplně stejně, vezmete svůj nějaký útočný číslo, poradil s tím nepřítelem, vyjde vám, já mám o dva vyšší, tak jsem tady v tom sloupci, najdete to náhodné číslo od 1 do 10 a vidíte, kolik ztratil hrdina, kolik ztratil nepřítel, když se pokračuje, tak se prostě pokračuje a tady zase vidíte, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 a 0, ta 0 je skutečně nejvyšší, to je tady dole. A tam je často už jako nepřítel zabit, hrdina ztratil 0, to je úplně nejlepší, co se může stát. Tak, tady nějaká jako zástěna, ale úplně jako zástěna to jako nefunguje, spíš to funguje jako takový stručný, co je v té krabici,
k čemu to je dobrý. Dostajte pak sadu těch žetonů, ono dost věcí se tady řeší těma dovednostma, těma disciplínama, že hráč by měl řešit tu situaci, používat vhodnou disciplínu, nejdete prostě raněnou srnku, nebo nejdete, slyšíte ji, vystupujete ji, prostě máte to disciplínu, jak to uděláte, když ji najdete, máte někdo léčitelství a co kdo udělá. Jo a hráči by měli být ti, kteří prostě řeknou, jak to udělají, co udělají a podobně. A na základě toho, buď to, pokud máte tu disciplínu ještě na lepší úrovni, vypravit mi říct jasně, ty bys to prostě zvládl na té úrovni a je to jako úspěch. Nebo může říct OK, jako není to úplně jednoduchý, tak se řeší klasický test, kdy prostě hodíte kostkou, je tam složitost 6 třeba, pokud je to základ a musíte to přehodit. Různý ty dovednosti, různý ty disciplíny a úrovni vám ten test můžou teda nejenom jako automaticky splnit, ale i ulehčit. Ale přesto tady bude řada situací, kdy o vašem úspěchu rozhodne prostě štěstí a nic jiného. K tomu je tam tenhle ten žeton, když prostě hráči se budou pokoušet o něco, co nemá šanci ovlivnit, tak vyprávěč může říct, prostě tak stojte žetonem, když vám padne tohleto, tak se vám nezadařilo, když padne tohleto, tak jste měli štěstí. Jo? Ty pravidla jsou úplně prostě fakt hrozně jednoduchý. V té knižce jsou dvě ty dobrodružství. A pak je tam takový návod, jak na nějakém základu postavit ta dobrodružství jako další, jak použít tu mapu, jak použít ty reálie toho světa a fakt to jako hodně nabádá. Takže i tomu, kdo by chtěl vytvořit vlastní příběh, tak myslím si, že to rozhodně nedává nějaké klacky pod nohy. Myslím si, že i máte šanci na internetu najít už spoustu přibraných dobrodružství jako dalších. Je super, že v češtině teda vyšla ta základní nějaká starter krabice. V angličtině už vyšlo spoustu jako dalších podpůrných těch knížek s nějakýma dalšíma příběhama, s dalšími nějakýma rytříkama nepřátel a takový ty klasický věci, co jsou v RPGčku, takový ty další materiály k tomu svému světu. Myslím si, že i tohle to už je v rámci toho nakladatelství, který musím zmínit, že to vydává nakladatelství Mitago. Já to jako nechci jako zbršit to jméno, tak se pokoukám, aby to neskazilo. Víte, to vydavatelství normálně tady nemá ani nikde název. Jako já u deskovek jsem zvyklý, že to otočím a je to tam napsaný. Tady to bohužel nevidím. Takže já se kouknu ještě někam sem dozadu těch knížek. Jestli tam nenajdu. Já bych to už fakt nerád. Je to mi tak, já to prostě vím, jen jsem se to chtěl ověřit. Třeba jsem našel, že vydali prostě produkt a nemají tam kredit. A tady Mitago, jo? Mitago 2020, známý vydavatelství právě jako od Wolfa a podobných těch her. Teď udělali třeba i ty zapomnutý země třeba. Tak pracuju i na příkladu těch dalších materiálů pro Lone Wolfa, hra na hrdiny. Já to tušuji, teď se pokusím shrnout, jo? Tahle ta hra na hrdiny je úplně ideální pro začátek. Já to hraju s 6letýma dětma a jsou tu dva režimy pravidel. Vy můžete používat buď to na disciplíny, anebo používat složitější pravidla, mít tam nějaké dovednosti a jako další skilly. My to hrajeme s dětma v tom složitějším módu a jde to. Jde to úplně v pohodě. Jako jasně, nemá nějaký úplně super nápady, ale pokud s tím budete pracovat, jako je právě, čo, tak jde to úplně naprosto v pohodě. Takže pro tu potřebu, tohoto můžu 100% doporučit. I pokud máte rádi Lone Wolfa, chcete hru na hrdiny, nejste úplně jako hardcore hráč RPGček, tak si myslím, že má tohle u vás obrovskou šanci. Samozřejmě je to omezený tím Lone Wolfem. Jo? Není to nějaký úplně jako klasický fantasy, je to svým způsobem taky fantasy, ale ne tak úplně jako klasický. Hrajete za kadety, rytířů, řadu kaj, takže to není tak, že by jeden byl prostě elf, který skáče po stromech, druhý trpaslík, který má sekeru a ví, kde jsou drahokamy. Jo, prostě jste všichni rytíři řadu kaj. Ta rozmanitost tam jako sice je, ale ne zas až tak velká. Tu si v té hře pak musíte teď podělat vy. Takže tohle to je určitě limitující. Každopádně, ten svět je takovej, že si myslím, že i člověk, co nezná toho Lone Wolfa, nezná ty knížky, tak se v tom úplně v pohodě může najít a úplně v pohodě bez obav to může hrát. Jo? Takže tohle to bylo za mě o hře Lone Wolf, hra na hrdiny.
Dejte mi vidět do komentářů, jestli se vám nějaký jako podobný videa o těch RPGčkách jako líbí. Jestli byste měli zájem i o nějaká další. Nějaká mám doma, nějaká jsem odehrál, ale můžu na to zkusit víc zaměřit. To určitě není problém. Budu moc rád teda za nějakou reakci, ať už palcem, nebo ještě lépe komentářem. Budu rád za odběr a pokud mě podpoříte v rámci Patreonu, tak to bude úplně samozřejmě nejlepší. Tak, to je ode mě pro dnešek všecko. Mějte si fajn, hrajte hry a naviděnou, naslyšenou a ahoj.